Tomáš Pavelek, Jerome, konečná stanice. Kapitola 7. Pokoj číslo 1 byl zařízen o něco útulněji než pokoj viktoriánské růže nebo Hémery. Byl tu nejen dostatek světla, ale také pohodlné křeslo s přednožkou, malý sekretář, malá lednička a trezor. Stěny rovněž nebyly zdobeny žádnými náboženskými motivy, nýbrž celkem vkusnými světskými obrázky. Naaranžoval jsem přístroje do příslušné konstelace, zatímco oba mí společníci mě se zájmem sledovali. Upozornil jsem je, když bylo vše hotovo, a přístroje pustil. Detektor nejprve neukazoval nic, pak se velice váhavě dostal na hodnotu 1 spůku. Po několika minutách dosáhl dokonce hodnotu 5, ale dále už hodnota nerostla. Oproti tomu lokátor docela nekompromisně zamířil na hodnotu kolem 160 stupňů, což ukazovalo zhruba do protilehlého kouta místnosti. Tam byli v tu dobu i 2 moji společníci. Znamená to, že by snad jeden z nás měl být duch? Zeptal se pobaveně profesor. Nemyslím si, řekl jsem vážně. Aktivistický identifikátor je skoro nulový, i když nepatrně kladný, a debilitátor je na 0. To nesouvisí s vaší inteligencí, ale s faktem, že pokud tady máme nadpřirozenou věc, jedná se tak maximálně o objekt, nikoli o ducha. Zadíval jsem se na Spywies, který ukazoval pouze matnou, téměř neznatelnou šmouhu směrem, kam ukazoval lokátor. Udělali jsme několik dalších pokusů a měnili polohu lokátoru. Ten celkem neomylně ukazoval stále do stejného rohu místnosti. A jste si jist, že je to vůbec v této místnosti? Zeptal se profesor. Není to někde za zdí, nebo dole v nálevně, nebo nahoře na střeše? Těžko říct, odtušil jsem. Doktor začal proklepávat stěny. Když pak přistoupil do rohu, kam lokátor směřoval, najednou se zarazil. Je tu nebývalý chlad, řekl. Přitom tu odnikud nemůže táhnout. A navíc se říká, že pokud je vám zima, ať si stoupnete do rohu, protože tam je 90 stupňů. Podle druhu humoru zřejmě pocházel z Anglie, což ostatně naznačovalo i jeho jméno. Nechci být skeptik, ozval se profesor, nicméně začíná mít pocit, že všechny vaše přístroje pracují na bázi teploměru, možná velice sofistikovaného, nicméně stále jen teploměru, a že ten váš Spywies je obyčejná termovize. Nevnímal jsem ho ovšem. Moment, řekl jsem namísto toho doktorovi a pokynul mu, ať poodstoupí. Klekl jsem si na zem a opatrně odhrnul z rohu místnosti koberec. Byly pod ním parkety, poněkud zčernalé tím, jak se po desetiletí neudržovaly. Po chvíli zkoumání jsem zjistil, že jedna z nich je uvolněná. Jal jsem se jí vyjmout. V tom je ovanul chlad a spod parkety bylo na nepatrný okamžik vidět malý, téměř neznatelný obláček studené páry. Ovanul mě nebývale silný chlad, který ovšem po chvíli zmizel. Odstranil jsem i pár dalších parket a objevil v podlaze skrýž, ve které se rýsoval obal skrývající cosi obdélníkového. Když jsem těžký předmět vyndal a rozbalil, viděl jsem, že je to kniha. Na přilepeném štítku stál ručně psaný nápis Kronika Connorova hotelu. Ukázal jsem objev svým společníkům, položil knihu na sekretář, rozsvítil lampičku a začal v ní listovat. V září 1898 byl jeden z prvních záznamů. Tou dobou taky přibyl do hotelu pan Williams z Chotí. Pan Williams byl obchodní zástupce železniční společnosti a se svou chotí zde trávili pozdní letní dovolenou. Zatímco on příliš s ostatními hosty nekomunikoval, jeho paní byla velice společenská. Svým neustálým švitořením si brzy získala náklonnost jak celého personálu hotelu, tak i velké části hostů. Byli však i tací, se kterými si zrovna nepadla do noty. Jedním takovým byl i pan Rowley, ocelářský magnát, který v hotelu trávil léto. Minulý rok, když jsme otvírali, zůstal od otevření až do konce září. Letos přijel v červnu a na konci září opět hodlal odcestovat. Manželé Williamsovi plánovali zůstat 4 týdny, tedy rovněž prakticky do konce září, což panu Rowleymu bylo velmi proti srsti. Navíc měli pokoje blízko sebe. Williamsovi bydleli v 1 a pan Rowley ve 4.
Panu Rowleymu sice už zemřela žena, ale nebyl zde sám, měl s sebou svého psa. Paní Williamsová chodila vždy pěkně oblečená, ale bylo vidět, že miluje bílou. Bílá je pozitivní barva, říkala vždy, a kromě několika dní, kdy vytáhla ze svého šatníku i jiné barvy, především pak bledě modrou a růžovou, používala výhradně bílé šaty. Pan Rowley si několikrát stěžoval přímo v řediteli hotelu, že v pokoji Williamsových se dějí nepřístojnosti. Neustále chichotání, špitání, rozpustilý smích a pak, jak jinak, milostné zdechy. Paní Williamsová se v tomto nijak nekrotila a dřevo, ze kterého byl hotel postaven, také není bůhví jak zvukotěsný materiál. V onen osudný den, kdy zde došlo k požáru, se však paní Williamsová překvapivě celý den neukázala. Pan Williams říkal, že jí není dobře, nicméně, že večer přece jen přijde na večeři. Těsně před ní vyšel do patra, slyšel skoupelný zvuk sprchy a tak na svou manželku zavolal, ať si pospíší. Ta mu odpověděla, že za chvíli bude hotová. Pan Rowley byl rovněž tou dobou ve svém pokoji. Požár zachvátil hotel velice nečekaně, když prudký vítr zavál plameny otevřeným oknem v prvním patře z hlavní ulice. Pan Williams neváhal a spolu s několika odvážnými lidmi vyběhl nahoru. Na chodbě nehořelo, nicméně kouř byl natolik intenzivní, že stěžoval dýchání. Pan Williams doběhl k pokoji číslo 1, kde se svou chotí bydlel a prudce chytl za kliku. Nelidsky zakřičel, protože klika byla kovová a silně rozžhavená. Spálil si chudák ruku, která se navíc ke klice přiškvařila. Jeden ze členů personálu, pan Haley, vběhl do pokoje číslo 2, kde se snažil najít cokoliv, čím by mohl obalit kliku, aby šel pokoj číslo 1 otevřít. Ve zmatku ho napadlo urvat část koberce, jenže pak uviděl sekretář, který stál na volném kusu koberce. Odsunul jej proto a koberec spod něj vytáhl. Rychle jej namočil v umyvadle, voda naštěstí tekla, a pak vběhl zpět do chodby. Pana Williamse tou dobou odtrhli od kliky a nepříčetně křičícího nesli zpět dolů do nálevny. Pan Haley zatím přiložil mokrý koberec na kliku a stiskl. Dveře se však neotevřely. Zevnitř z pokoje do té doby neslyšel nic, ale pak se mu zdálo, že slyší slabé škrábání na dveře. Zjistil, že v zámku je zvenčí klíč, jako kdyby tam chtěl někdo paní Williamsovou úmyslně zamknout. Opět vybaven ochranným kobercem klíčem otočil a otevřel dveře. Těsně za nimi ležela paní Williamsová. Její bílé šaty plály jasně rudou barvou, oči měla otevřené děsem do kořán, ale už nežila. Jelikož kouř byl už natolik silný, že se sám pan Haley rozkašlal, rozhodl se rychle chodbu opustit a vrátit zpět, aby si sám zachránil život. Když probíhal okolo pokoje číslo 4, kde bydlel pan Rowley, zdálo se mu, že zaslechl Rowleyho kašlání a štěkání jeho psa. Asi oba zůstali rovněž uvězněni ve svém pokoji. Pan Haley se už ale nezdržoval a rychle začal zbíhat schody do nálevny. Ty se pod ním ale náhle probořily, protože dřevo už bylo dost porušené požárem. Poslední lidé, kteří ještě v nálevně zůstali, ho vytáhli z podtrosek a vynesli ven. Když bylo dílo zkázy dokonáno, zjistili jsme, že oběťmi byly skutečně paní Williamsová, pan Rowley a jeho pes. Všem ostatním se podařilo dostat ven včas. Pan Williams měl svou ruku silně popálenou, nicméně mu ji nakonec nemuseli amputovat. Otázkou zůstává, proč právě pokoje 1 a 4 zůstaly zavřené. Asi se to už s jistotou nikdy nedozvíme, ale obecně se má za to, že pan Rowley zamkl paní Williamsovou schválně, protože si chtěl užít večeři bez její neustále štěbetavé společnosti, kterou ho rušila. Když slyšel, že na ní manžel volá do koupelny, vyšel ven ze svého pokoje, otevřel její pokoj, vytáhl ze zámku klíč, pokoj zavřel a zamknul ho zvenčí. No a jeho vlastní pokoj? Při prozkoumání jeho dveří jsme zjistili, že byl odemčený. Klika se ale z nějakých nepochopitelných důvodů zasekla. Že by odplata osudu za to, co udělal paní Williamsové? Listoval jsem kronikou dál, když jsem zjistil, že je do ní volně vložen jakýsi list. Byl to nějaký dopis. Stálo v něm: Pane Connor, máte to víceméně hotový, ale musím vás upozornit na pár drobností. Ten materiál, co jste nám pořídil, bohužel nevystačil na všechny ty serepetičky, které jste chtěl nainstalovat do všech pokojů. Vymýšleli jsme s klukama, jak to udělat co nejúsporněji, no ale nakonec v 5 jsme museli něco slevit.
Jde hlavně o ten nápor. Pokud v kuchyni zapnete více spotřebičů naráz, tak se to projeví právě v pokoji 5, kde z bezpečnostních důvodů vypadne zásuvka. Taky nahoře na střeše je nad tímto pokojem hlavní rozvod, ale neuzemněnej. Znamená to, že pokud rozsvítíte světlo pod tímto pokojem, takže mezi těmi dvěma místy vznikne elektrický potenciál. Ten je v zásadě neškodný, ale občas můžou sem tam vstávat lidem vlasy na hlavě. Taky do těch míst nedoporučuji dávat postel. Ne všude v tom pokoji jsou ve zdech izolovaný dráty, takže pokud se vám nějaká místa budou zdát horká, tak je to právě proto. Zase na druhou stranu trubky se studenou vodou jsou občas tak nešikovně nainstalovaný, že se dotýkají stěn, takže když na ní šáhnete, může být i na několika místech studená. Ale to už je věc instalatéru. Za můj tým vám doporučuji to spravit. Není vyloučeno, že by to jednou mohlo způsobit další požár. Jenom vám osobně říkám, že já už do toho hotelu nikdy nevkročím. To, co jsem zažil tu noc v jedničce, mi stačilo na celý život. S úctou a pozdravem J.C. Clark, Central Electric LLC. Profesor Bronson a doktor Callaghan jenom přikyvovali. Nebylo co dodat. Záhada Connorova hotelu se zdála objasněna. Jelikož mezi tím padla tma, rozloučil jsem se s oběma pány a směřoval k další budově uvedené v letáku oné dívky, kterou jsem tehdy potkal v Cave Creek. Kapitola 8. Jeromský Grand Hotel stojí na Kleopatřině kopci, nejvyšším místě v tomto městečku, a z jeho oken je na celý Jerome a okolí krásný výhled. Cesta k němu vedla pochopitelně do kopce a svižným tempem jsem ji zdolal za 10 minut, když jsem z hlavní ulice přešel na Clark Street a poté začal po Hill Street stoupat až k hotelu, který je označen číslem 200. Tahat kufr s přístroji, i když na kolečkách, mi připadalo už trochu nepraktické, nicméně jít k pick-upu, ke kterému bych se musel vracet opačným směrem, se mi nechtělo. Nehledě na to, že jsem nechtěl riskovat, že bych teď večer už nenašel místo k parkování, možná ani tu původní ne. Cink. Zvonek na recepci se rozezněl a za chvíli přišel postarší pán z licousy. Přejete si? Rád bych si zde zamluvil pokoj, řekl jsem rovnou. Přece jen už se připozdívalo a já jsem plánoval někde slušně přespat, a to třeba i na místě, na kterém zrovna nestraší. No už máme bohužel plno, ale moment. Zadíval se na monitor a po chvíli klikání myší řekl. Teď vidím, že se nám jeden pokoj uvolnil, je to ovšem balkónový pokoj 34. Dobrá, tak mi dejte balkónový pokoj 34. Jste si jist? Ano, odpověděl jsem překvapeně. Proč ten dotaz? No já jen, že je zrovna 2. listopadu. Správně to sedí, řekl jsem. Takže teď, když jsme si sesynchronizovali datum, mohl bych dostat ten pokoj 34? No, beze všeho, ovšem na vlastní riziko. Spozornil jsem. Nechtějte mi namluvit, že tam straší, dodal jsem ironicky. Tak tím nemohu sloužit, ale vždy z noci ze 2. na 3. listopadu v tom pokoji umírají lidé. Neříkejte, a čím to? Zeptal jsem se zájmem. No asi nebudete zdejší a zřejmě ani nesledujete událost posledních 5 let, jinak byste znal příběh tragédie, ke které tady došlo přesně před 5 lety. Povídejte, vybídl jsem ho. V tom pokoji se stala trojnásobná vražda, přesněji řečeno 2 vraždy a 1 sebevražda. Jistá žena přišla na to, že její muž jí tu zahýbá s jinou. Zjistila si, jak se dotyčná jmenuje, a vtrhla jsem nad ránem s tím, že je to ona a že chce klíč od pokoje 34. Kolega, který měl zrovna službu, jí je vydal, aniž by si zjistili její totožnost. No a ona do toho pokoje vtrhla, když tam ti 2 spali, a ubodala je nožem. Potom si napustila vanu, podřízla žíly a sama vykrvácela. Musela být velice zoufalá, protože koroner zjistil, že před smrtí plakala. Zjistil však ještě další věc. Zatímco ta záletná žena zemřela na bodné rány, ten muž ne. I když byl pobodaný na mnoha místech, nebyla žádná z těchto ran smrtelná. Zemřel na náhlý srdeční infarkt způsobený šokem. A to je podstatné. Od té doby v tomto pokoji vždy na výročí oné hrozné události zemře muž, který tam zrovna spí. Stalo se to před 4 lety, kdy se sem nastěhoval jistý manželský pár. Žena našla ráno svého muže mrtvého. Srdeční infarkt. Před 3 lety si ten pokoj najal jakýsi farář z Page. Rovněž ho našli ráno mrtvého a opět srdeční infarkt. Před 2 lety se tam nastěhovala jistá žena a jí se nic nestalo.
Jenomže minulý rok tam byl opět manželský pár a opakoval se stejný scénář z před 4 let. Muž zemřel a příčinu smrti můžete hádat. Chcete tedy ten pokoj? Samozřejmě, vykřikl jsem nadšeně a představil se. Recepční udělal jen pochybovačnou grimasu a řekl, tak vaši občanku a kreditní kartu. Podal jsem mu oboje a on začal vypisovat nějaký formulář. V tu chvíli na recepci vtrhl jakýsi tlouštík a v závěsu za ním o dost mladší žena pochybného zjevu. Tak jsme tady holi, řekl nově příchozí ke své partnerce a postavil se za mě do fronty, chápaje, že recepční musí nejprve obsloužit mě. Recepční se však na něj obrátil. Pokud si chcete objednat pokoj, tak tady tento pán si právě zamlouvá poslední. My už máme rezervaci a počkáme, až pána obsloužíte, odvětil tlouštík. Recepční pokračoval ve vyplňování formuláře, který mi dal nakonec podepsat a vydal mi klíč od pokoje. Činí to rovných $300. Na pokoje máte i Wi-Fi zdarma. Heslo najdete na nočním stolku. Pravděpodobně se vás to už nebude týkat, ale pro úplnost dodávám, že snídaně se podává od 6 do 9 ráno tady v přízemí. Přeji příjemný pobyt. Výtah je tímto směrem. Stisněte 3. patro. Pokoj číslo 34 najdete podle šipek. Moment, vykřikl tlouštík. Vy dáváte tomuto člověku pokoj číslo 34? Ano, právě si ho koupil, odvětil nezrušeně recepční. Ale ten pokoj jsme měli zarezervovaný my, oponoval tlouštík. To je možné, reagoval opět klidně recepční, jenomže rezervace platí pouze do 7 večer. Podívejte se do smluvních podmínek. Teď je přesně 7:12. No to snad nemyslíte vážně. My se sem trmácíme až z Filadelfie a vy mi teď řeknete, že mi ten pokoj nedáte jenom proto, že jsem se o pár minut zpozdil? Bohužel, teď má pokoj číslo 34 pronajatý tento pán. Můžete se s ním ovšem domluvit, pokud chcete. Tlouštík se obrátil na mě. Kolik? Jak co kolik, zeptal jsem se. Kolik chcete za to, že mi ten pokoj přenecháte? Podívejte, já jsem sem přijel zkoumat paranormální jevy. To si vážně myslíte, že tu šanci pustím jenom proto, že mi tedy nějaký namachrovaný hulvát z Filadelfie přijde poroučet? Víte, kdo já jsem? Zařval tlouštík, až sklenice v policích poskočily. Já jsem Bobby Corpse. Charlie Furlow, představil jsem se na oplátku. No a to si mám urvat límec? Pokračoval tlouštík neurvale. Já jsem ten Bobby Corpse, kandidát na senátora. Příští týden byste mě kroužkoval u federálních voleb, kdybyste ovšem bydlel v Pensylvánii. Pochybuju, že bych zrovna vás kroužkoval, ale teď už chápu, že jste velké zvíře. A to teď myslím hlavně obrazně, i když mám pocit, že doslova by to mohlo platit rovněž, odvětil jsem. Hele chlape, neurážejte, jo? Já jsem sem přijel záměrně, protože mám už pokrk těch věčných ustrašených konzervativců, kteří věří na duchy. Já jsem materialista, progresivní liberál. Já věřím ve vědu a pokrok. A víte co? Ano, přijel jsem sem podvádět manželku, tu starou uvzdychanou fuchtli, která neumí nic jinýho, než se starat o děcka. Řekl jsem to tak i médiím. A přijel jsem sem z Holly, což je moje sekretářka. Kost, co? A pohodil rukou směrem k ní, aniž by ze mě spouštěl zrak. A říkám vám, že v tom pokoji prošukáme celou noc, ať se to tomu duchovi, co tam straší, líbí nebo ne. A taky vám říkám, že ráno odsud odjedu čilej, odpočatej a hlavně živej a zdravej. Chápu vaše pohnutky a taktiku vaší volební kampaně, ale mám návrh. Skřivil tlouštík obličej. No vy si tam klidně můžete užívat, prošukávat noc, jak tvrdíte, ale to nebrání tomu, abych tam byl s vámi i já. Vy chcete do 3 nebo co? Ne, do 34, pokud se ptáte. Vtipnej, poznamenal ironicky. Nicméně já to myslel tak, že bych si tam měřil, pokračoval jsem. Pracuju totiž jako reportér jedné televize, která se zabývá paranormálními jevy. Ten pokoj je velký, takže se navzájem nebudeme rušit. A nebojte se, nemusíte ubírat ani na decibelech vaší rozkoše. Ten chlap se snad zbláznil, obrátil se tlouštík nechápavě na recepčního. Ten jen zvedl ruce na znamení, že se do naší domluvy nehodlá plést. 500, řekl mi najednou tlouštík. Za co? Zeptal jsem se. Že mi ten pokoj přenecháte. S tím mi běžte k šípku, odmítl jsem. Litr, pokračoval v nabídce. Chlape, říkal jste, že věříte ve vědu a já ten pokoj chci právě podrobit vědeckým pokusům, oponoval jsem. Ne, když tam šukám,
Nedal se obalamutí Tlouštík. 2 litry. To si jako myslíte, že mě tím obměkčíte. Vůbec nemáte tušení, kolik za to dostanu od majitele Channelu 6+. Řekl jsem rázně. To tušení vážně neměl, protože podle největší sledovanosti, kterou jsme kdy měli, by to bylo asi $58 a 40 centů. Tak hele, řekl Tlouštík a obrátil se na Holly. Holly, ten kufřík, řekl jí a ona mu podala kožený kufřík z pravého krokodýla, který držela v ruce. Tlouštík ho otevřel, vytáhl štos bankovek a praštil jim o recepční stůl. Přepočítejte si to, poručil mi. Bylo tam 50 $100 bankovek. Spokojen, prohlásil vítězoslavně. Pokoj je váš, řekl jsem. Nebylo to tak ani proto, že bych se chtěl nechat úplatkem odradit od práce, kterou jsem měl rád, ale měl jsem takový zvláštní pocit, že klíč k té záhadě bude ležet jinde, než v pokoji číslo 34 Jeromského Grand Hotelu. Recepční mi vrátil poplatek, přepsal formuláře, předal klíč Tlouštíkovi a ten se triumfálně s funěním odvalil i z Holly směrem k výtahu. Víte o té události ještě něco? Zeptal jsem se recepčního, když odešli. No, podrobnosti najdete tady v této knížce, řekl a ukázal na polici se suvenýry. A nebo v tom přetisku první strany novin z toho rána, kdy k neštěstí došlo. Koupil jsem si oboje. Pokud máte zájem o historii, doporučuji se podívat do salonku a ukázal mi směr. Neříkáme tomu přímo muzeum, ale najdete tam některé zajímavosti týkající se historie hotelu. Poděkoval jsem a vydal jsem se tím směrem. Kapitola 9. Budova hotelu byla postavena v roce 1927. Původně však nesloužila jako hotel, ale jako nemocnice United Verde, která byla jednak poslední důležitou budovou postavenou ve městě, ale také nejvýše položenou v celém zeleném údolí. Verde je španělský zelený. Byla nejen postavená, aby vzdorovala požáru, ale také otřesům půdy, ke kterým docházelo zejména kvůli odstřelům v důsledku těžby mědi. I na dnešní poměry se jedná o významný stavitelský počin. Uvědomíme-li si, že si konkrétní konstruktéři museli poradit s vyhotovením základů na kopci se sklonem 50 stupňů. Do roku 1930 se stala United Verde jednou z nejmoderněji vybavených nemocnic v Arizoně. Nicméně stejně jako u většiny budov ve městě jí přestalo být zapotřebí ve chvíli, kdy se měď vytěžila a doly zavřely. Stejně tak se i v roce 1950 ukončil provoz nemocnice. Budova byla po dalších 44 let opuštěná, nicméně až do roku 1971 se používala stále jako nemocnice, a to v nouzových případech. V roce 1994 ji zakoupila Alterova rodina z těžařské společnosti Phelps Dodge a začala s přestavbou budovy na současný Grand Hotel, který byl otevřen pro veřejnost v roce 1996. Asi nikoho neudiví, že místo, kde strádalo a zemřelo tolik lidí, bude doslova zaplněno přízraky těch, kteří zde zemřeli a dodnes tu straší. Prakticky už od chvíle, kdy se nemocnice poprvé otevřela, pacienti i personál slýchávali koho si mluvit, kašlat, sténat, křičet, a to všechno v místnostech, kde ve skutečnosti nikdo neležel. Někteří se domnívali, že to byly duše zemřelých z dob španělské chřipky v roce 1917. Jenomže tou dobou tady ještě žádná nemocnice nestála. Jedna z prvních zpráv mluvila o přízračné ženě oblečené v bílém, která byla spatřena na nemocničním balkoně krátce po otevření nemocnice. Přízrak se zřejmě považoval za zdravotní sestru, protože bloumal po nemocničních chodbách sem a tam. Když se potom ale budova přestavila na hotel, duch ženy v bílém naráz zmizel. Dalším z duchů byl starý vousatý horník. Ten byl poprvé spatřen jedním z pacientů, jak neslyšně pluje chodbou a rozsvěcuje každé světlo, na které narazí. Jedna zdravotní sestra ho zase zahlédla na konci chodby, nicméně když se k němu vydala, muž záhadně zmizel. Tohoto muže lze občas spatřit i dnes, především na 2. a 3. patře. Na 3. patře bloumá také duch malého, asi 6letého kluka. K dalším podivným úkazům patří také zvuky kroků na schodech, dveře, které se samovolně otevírají a zavírají, předměty, které se samy od sebe pohybují a stejně tak elektrické spotřebiče, které se zapínají a vypínají. Zdá se, že tyto úkazy se dějí hlavně v přítomnosti personálu, kterému tak jakoby někdo dělá na schvály. Někdy dokonce zaměstnanci slyší, jak je někdo volá jejich jmény.
Nicméně duchové jsou v tomto ohledu poslušní. Když je někdo okřikne, tak přestanou dělat neplechu. Alespoň na několik dní. Hlavní vestibul z recepcí je rovněž nabitý nadpřirozenými jevy. Hlavní dveře se sami otevírají a zavírají, jako by někdo přicházel a odcházel, židle se přemísťují za zády recepčních, předměty padají z polic anebo ze stěn. Recepční také občas přijmou hovor z pokojů, ve kterých není nikdo ubytován. Nikdo se také pochopitelně ve sluchátku neozve. No a poblíž původního výtahu, který je dodnes stále funkční, můžeme občas vidět stát starší ženu v bílém. Nejslavnějším duchem hotelu je však Claude Harvey, přezdívaný též Scotty, který dělal v roce 1935 v hotelu údržbáře. Našli ho chudáka v šachtě pod výtahem. Původně se mělo za to, že to byla nešťastná náhoda, nicméně z vyšetřování vyplynulo, že ho výtah nezabil. Jedni tvrdili, že pod něj záměrně skočil a spáchal tak sebevraždu, ale další verze uváděla, že byl zavražděn a jeho tělo bylo do výtahové šachty umístěno až poté. Tomu nasvědčoval i fakt, že výtah fungoval bez potíží a Harvey byl zkušený údržbář. Jeho jedinými poraněními byl zlomený vaz a malá odřenina za uchem. Případ byl ale přece jen uzavřen jako nešťastná náhoda. Nicméně po jeho smrti se začaly s výtahem dít podivné věci. Světla ve výtahové šachtě se začala rozsvicovat a ozývaly se zvuky skřípajícího výtahu, a to i tehdy, když zrovna nejel, a to i dnes, kdy už je dávno mimo provoz. Někteří také viděli postavu záhadného muže ve sklepě, na schodech a poblíž výtahu. Přízračný muž vypadal údajně vztekle a naháněl lidem hrůzu. Nikomu však nikdy nezpůsobil žádnou újmu. Spousta lidí si myslí, že Harveyho duch zde čeká na to, až bude jeho vrah odhalen. Další duchové, které můžeme v hotelu vidět, jsou spojeni s tragickými událostmi, jako třeba muž na vozíčku, který kdysi spadl z balkónu, zastřelená oběť a ošetřovatelka, která se oběsila. Kolem baru také občas pobíhá malé dítě. Hosté a zaměstnanci také občas pociťují, jako kdyby do nich někdo na chodbách strkal. Fotografie se sem tam zamlžují a dveře sami od sebe zabouchávají. Hotel samozřejmě přilákal i spoustu televizních studií a několik lovců duchů údajně nafilmovalo či zvukově zaznamenalo paranormální jevy. Přečetl jsem si všechny informace a vydal se zpět k recepci. Nedalo mi to, abych se podivně vyhlížejícího recepčního nezeptal. Nejste náhodou duch onoho vousatého horníka? Neusmál se a ani nevypadal zaraženě. Nejsem, odpověděl suše. Nejste první, kdo se mě na to ptá. Nicméně ten duch může být dost dobře můj dědeček. V době, kdy tato budova ještě nestála, tedy když tady nebyla ani ta nemocnice, byly podzemí důlní šachty. A jak to tehdy často bývalo, došlo jednou k závalu. Můj dědeček tam chudák tehdy byl a zahynul. Kamení ho sice nezavalilo, nicméně zavalilo jedinou cestu k východu. Našli ho poblíž toho závalu za několik dní, když se prokopali dovnitř. Snažil se nebožák odstranit kameny holýma rukama. Vedle něj byla prázdná krabička od sirek. Jednotlivé vypálené sirky našli ve všech chodbách. Svítil si jimi na cestu. Musela tam být příšerná tma. Jeho jediná svítilna se mu rozbila hned při prvním sesuvu půdy. Spolu s ním tam zůstali ještě další dva, kteří ale zahynuli pod kamením. Všichni pracovali přes čas, aby domů přinesli o pár centů navíc na přilepšenou. Tak to je mi líto, dodal jsem omluvně. Mohl bych se prosím podívat do sklepa k tomu starému výtahu? Recepční chvíli váhal, pak ale dal na pult cedulku s nápisem přijdu později, vytáhl svazek klíčů a vydali jsme se směrem ke starému výtahu. Když jsme ho míjeli a začali scházet dolů po strmých schodech do sklepa, zeptal jsem se recepčního. K čemu slouží tato páka? Páka byla umístěna po straně výtahu. Šlo o vertikálně orientovanou tyč s madlem zhruba ve výšce hlavy. To je nouzová páka, odvětil recepční. Tehdejší výtahy neměly žádnou pojistku proti pádu v případě, že by se náhle uvolnila nebo utrhla lana, na kterých výtah visel. Pokud tuto páku přitáhnete k sobě, uvede se do činnosti brzdící konstrukce, která se na klec výtahu prudce přirazí a tím stlumí jeho pád. Nicméně nikdy výtah zcela nezastaví. Pomůže ale přežít těm, kteří jsou uvnitř klece. Zároveň se automaticky rozsvítí světla v šachtě, aby případní záchranáři ihned viděli na práci. Ve sklepě jsme viděli zhruba to, co se dalo čekat. Výtahová klec byla dole, uvolněná lana volně visela z její střechy.
Kles ovšem nestála přímo na zemi, nýbrž na kamenné obrubě vysoké asi 20 palců. Jinými slovy, do tohoto otvoru by se vešlo tělo dospělého muže, který by se tam byl schopen schovat, aniž by ho náraz padající výtahové klece zranil. Pro jistotu jsem se vrátil na recepci pro kufr a rozmístil přístroje v naději, že zde narazím na nějakou paranormální aktivitu. Recepční mě sledoval s poněkud odměřeným a udiveným výrazem, ale nic neříkal. Přístroje však neukázaly ani ťuk. Vrátili jsme se zpět na recepci. Nevíte, kdy přesně k tomu neštěstí došlo? Zeptal jsem se ho. Ano, bylo to 3. dubna 1935. Jak bylo vidět, znal tento letopočet z hlavy. Nemáte tady knihu hostů z toho dne? Zeptal jsem se znovu. Měli bychom jí mít, moment, řekl recepční a zmizel ve své pracovně. Za chvíli se vrátil s knihou nadepsanou letopočtem 1935. Víte, kdy přesně pana Harveyho našli? Zeptal jsem se. Bylo to brzo ráno, pokud vím, odvětil. To znamená, že o život mohl přijít též předchozí večer anebo v noci. Dodal jsem jen tak pro sebe, nalistoval stránku, kde byli zapsáni všichni hosté přišedší 2. dubna a četl jméno po jménu. Zaujal mě jeden řádek s několika drobnými poznámkami. Co znamená tato značka? Zeptal jsem se opět. Dětská přistýlka, řekl. A tady těch plus 0,50? To je příplatek 50 centů. Značka vedle něj znamená pozdní večeři. Tito hosté zřejmě přišli do hotelu pozdě, když kuchyně měla již zavřeno. Za otevření kuchyně a přípravu jídla se platil tento příplatek. Samozřejmě plus jídlo samotné. A ta poznámka vedle toho záznamu NNTC? Netřeba uklízet. No need to clean. To znamená, že hosté v tom pokoji patrně ani nepřespali. Myslím, že mi napadla jedna teorie. Recepční překvapeně povytáhl obočí. A jaká? Byl to snad poprvé za celou dobu, co ho něco opravdu překvapilo. Tak ten pán a paní Barnesovi. Objednali si pokoj 41, to je přímo v posledním patře, nemýlím-li se. K tomu chtěli dětskou přístýlku. Znamená to tedy, že to byla rodina s malým dítětem. Aniž by si prvně odložili věci v pokoji, zůstali dole v restauraci a objednali si něco k jídlu. Znamená to, že měli zřejmě opravdu náročný den a byli značně vyhládlí. Hlavně dítě, které asi bylo z hladu velice rozmrzelé a tudíž rozpustilé. Najedli se, zaplatili a pak se všemi zavazadly vydali nahoru do svého pokoje. Jelikož byl pokoj v posledním patře, je jisté, že použili výtah. Rozpustilé dítě v něm patrně začalo skákat a bylo k neutišení. Periodickým pohybem nahoru a dolů se mohlo po chvíli vysmíknout lano, které drželo klec a dojít tak k jejímu pádu. Mechanik Harvey, který patrně tou dobou byl ještě v hotelu, skákání uslyšel, utíkal po schodech nahoru a přitom křičel něco ve smyslu, aby to dovádění okamžitě skončilo. Když pak uslyšel praskání konstrukce, která se pod náporem začala uvolňovat, okamžitě utíkal dolů k bezpečnostní pádce, aby v případě nouze stlumil pád. Klec se uvolnila a začala padat dolů. Pan Harvey zatáhl za záchrannou páku, čímž se výtah se skřípotem stlumil a v šachtě se rozsvítila světla. Výtah dopadl na obrubu ve sklepě. Vyděšený pan Harvey utíkal střemhlav po schodech dolů do sklepa. Jenomže, jak jsme mohli sami poznat, tyto schody byly značně příkré. V té rychlosti tedy mohl ztratit rovnováhu, spadnout se schodů a zlámat si vaz. Nikomu ze členů rodiny se nic nestalo a dostali se z klece vlastními silami. Ve sklepě pak našli mrtvého pana Harveyho. Ze strachu z toho, že by mohli být obviněni z jeho zabití, ho uklidili do výklenku pod výtahem a raději z hotelu rychle zmizeli. To je docela věrohodné, přitakal pomalu recepční. Záhad v tomto hotelu zůstávalo nevyřešených ještě dost, nicméně vzhledem k jeho obsazenosti jsem se rozhodl vydat dál. Musel jsem rychle najít nějaký nocleh, protože už se značně připozdívalo. Rozloučil jsem se tedy s recepčním a vstoupil znovu do již setmělých ulic Jerome.